I have lost my way in the city, and I feel alone when you're with me. I look for places where I can't hide. I guess I've been searching for places, some familiar faces. I think I just need a little light. I've been trying to fake it, I have said I can take it. Who told you that it was too late? When was it that you started leaning that way? Four tires cut into the clay, it dries up and now there's just one road to take. It's growing up over with green, so easy to drive on, but not what it seems. The poison is spilling upstream, and it's taking out every living thing. Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you, call? Krásný den, já vás moc zdravím, vítám vás u dnešního vlogu. Dneska máme 9. října, je pondělí a je přesně 16:16. No a já jsem teda první záběry do vlogu začíná točit v pátek a myslela jsem si, že to i uvedu v pátek, nicméně nakonec pátek i vlastně víkend byl docela hektický, takže jsem si to nechala na dnešek. Dneska toho bylo taky docela dost, hlavně tím, jak se jeden prší a fouká a je prostě taková tma, tak já jsem taková jako v útlumu a dělá mi problém něco dělat, takže když jsem stávala brzo, no nějak před 8, tak se to všechno tak jako táhlo a jsou 4 a ještě nemám všechno, co jsem chtěla. Každopádně pátek byl moc fajn, já jsem vlastně dokončovala takový větší úklid, točila jsem to bylo vlastně během dopoledne, takže to bylo vlastně minulý uklízecí video. A potom kolem poledne jsem se sešla s mojí kamarádkou Áďou, že jsme na takovou krátkou procházku. Bylo krásně a vzali jsme si i kafe na cestu. Nám to vždycky s Áďou tak uteče, že my neprobereme ani zdaleka tolik, co chceme, takže jsem se pak podívala na čas, klasicky jsem nestíhala a o 4 jsem pak byla objednaná na kosmetiku, takže jsem byla v pátek na kosmetice. Byla jsem skoro po roce, nějak jsem se k tomu neměla, ale řekla jsem si, že bych z toho chtěla udělat takovej pravidelný rituál, protože jsem se tam neskutečně odpočinula, plus jsme se teda pobavili o mojí pleti a taky jsme se viděli po dlouhý době, protože jsem byla na kosmetice u slečny, s kterou jsem dřív tancovala, takže jsme se viděli po dlouhý době a celou kosmetiku jsme tak nějak propovídali, bylo to moc příjemný. Zuzka je strašně šikovná a je vidět, že jí to baví, to já moc cením. No a pleť mi teda vyčistila, ultrazvuku už pachtlí a pak mi doporučila mikrojeličkování, čehož já jsem se maličko, nebo já jsem se nebála, ale bylo to něco, co jsem neznala, takže jsme vlastně umrtvovali umrtvovací mastičkou tady tu oblast, kde já mám jizvičky a akné, pak bradu a ještě takhle ten trojúhelník na čele. A tam mě teda po 20 minutách, co krém zabral, dávala i ty mikrojehličky. A protože mám citlivou pleť, tak jsem měla ty místa pak teda červený, ale nebolelo to vůbec. Cítila jsem jim takový brnění, ale určitě to nebolelo, naopak to bylo docela příjemný. Takže to jsme dělali a já bych tam chodit pravidelně. Příjemně, že ta pleť vypadá o něco líp, ale samozřejmě viditelné výsledky nějaký větší budou až prostě po pár návštěvách. Takže toť k pátku. A když se bavíme o té kosmetice, tak vám tady ještě ukážu v podstatě mojí skincare, protože jsem si strašně moc oblíbila jednu značku, kterou možná nebudete znát, nebo pravděpodobně, protože u nás tolik známá není. Hlavně teda byla založená před 2 lety, takže nová začínající značka a teda úplně top. Ty produkty mi hrozně sedí. Je to přírodní kosmetika, australská a dokonce jsme se i domluvili na slevovém kódu, který vám sem dám a který ho můžete využít. Ukážu vám. Tady teda můžete vidět moje skincare za poslední 2 měsíce a teda nový produkt, který jsem objevila, který mi hrozně sedí a kterým jsem strašně moc spokojená, takže předávám dál tip. Jsou teda z My Australia, značka Botany, australská přírodní kosmetika. Ráno a večer používám teda ten cleanser pro všechny typy pleti. Potom teda tenhle ten produkt, který je úplně super, používám tak jednou za 2
3 dny. Je to teda scrub a maska, potom tenhle ten krém na akné a potom tenhle ten hydratační krém. Velký doporučení, pokud scháníte nový produkty, něco, co vám sedne, tak určitě zkuste tyhle listy, protože já jsem dlouho nemohla najít něco, co mi sedne a tohle je za mě úplně super. Miluju ty produkty a dokonce jsem vytřídila svoji skřínku v koupelně. Vlastně jsem tam nechala jenom tuhle tu přírodní australskou kosmetiku plus teda ještě nějaký produkty. Akorát máme 6:45, já jsem přijela do Prahy, šíleně se rozpršilo. A domluvila jsem se na dnešek s Klárkou, s mojí kamarádkou, jdeme na něco dobrýho. Spíš na večeři, už je dost hodin a zdržela jsem se v kolonách, takže běžím, ať nějak stíhám. A chtěla jsem vám to jenom krátce říct. A jdeme teda do kavárny, která se jmenuje Osada, mají nějaký podzimní meníčko, takže se těším a budu vás sebou. Dneska máme úterý. Já jsem teďka přijela do Prahy. Zaparkovala jsem tady v obchoďáku, protože jedu na takovou menší zkusku s cáčkem a pak chci vybrat věci do říjnový kampaně. Ale co se teď stalo? Já jsem to úplně... Mimo. Přijela jsem, zaparkovala jsem, vedle mě zaparkovala taková starší paní a šla k mému autu, tak jsem se říkala, se třeba neparkuju nějak blbě, že bych to měla přeparkovat. To bylo prostě první, co mě napadlo. A paní mě přišla jenom říct, že mi to moc sluší a prostě dala mi takový rychlej kompliment a zase šla a bylo to strašně milý a strašně hezký. A chtěla jsem jenom říct, že takováhle maličkost dokáže někomu strašně zlepšit náladu a já to dělám taky docela často, že třeba někomu pochválím účast nebo outfit a nemusí to být někdo, koho znám. A přijde mi, že bychom to měli dělat častěji, protože to je prostě nestojí vás to nic a někomu to dokáže opravdu zvednout náladu lepší den. Takže díky tomuhle, díky těmhle těm 5 vteřinám, co se odehrály před chvílí, tak prostě mám bude lepší náladu takhle po ránu. Where the ending goes, honest, honestly don't. I should be the last to know. We're all in this, I stand alone. Show me where the ending goes, honest, honestly don't. I should be the last to know. Tak, já už jsem teda dovybrala a pak jsem se byla podívat ještě v pár obchodech, kde jsem něco pokoupila, takže to vám pak ukážu. No a teď jsem přijela k Zverimaxu, kde potřebuju taky nutně něco koupit, takže jedu tam a potom vezmu něco k jídlu, jdu domů, udělám nějakou práci a potom na večer, no prostě odpoledne pojedu na nechty, protože už to fakt potřebuju, držím rekord, takhle dlouho mi nikdy nevydrželi a už se s tím nepracuje úplně nejlíp, takže bych chtěla zase trošku kratší a nějaký tmavší asi. Tak já už jsem doma, udělala jsem si kafe akorát a chtěla jsem vám tady jenom rychle zodpovědět dotaz, který se mi hodně kupí na Instagramu ohledně monin syrupu, kde je kupuju, že nemůžete nikde sehnat, nebo určitě na ty příchutě, který vám tady ve videích ukazuju, nebo na Instagramu, zejména pumpkin spice. Tak já už ty syrupy mám nějakou dobu a vím, že jsem je objednávala, že jsem je nekupovala nikde v kamenný prodejně, ale že jsem je objednávala, takže když si zadáte monin syrupy, tak vám pravděpodobně jako první vyjede e-shop, kde jich mají teda mraky, tak tam se mi objednávala, myslím si, že v názvu je i něco syrupy, takže tam mají i ovocný, i tyhle různý speciální, jako třeba pumpkin spice, kaštan, perníček, lískový oříšek, tyhle 4 mám já. Pumpkin spice je moc dobrý. Tak, tady už tak nějak můžete vidět, co jsem dneska pořídila. A tím, že se mi tady doma nahromadilo poslední dobou docela dost věcí, poslední objednávka byla z Asusu. Tenhle týden nebo příští přijde ještě objednávka z Pretty Little Thing. Pak tady mám teda něco z CAčka, z HMka. A byla jsem ještě teda v Zaře, Zara Home a v Superzoo. Tak jsem si říkala, že vám teď ukážu čas a až mi přijde ten poslední balíček, na který čekám, tak bych vám udělala asi podzimní haul, protože je toho celkem dost a taky tenhle formát dlouho nebyl, takže vám něco ukážu tady ve vlogu. Něco nechám na ten haul. V Zaře nebo v Zara Home jsem objevila tyhle vonné tyčinky. Jako já Zaru úplně miluju, co se týče těchhlech bytových doplňků a vonných věcí a tak, takže jsem věděla, že když tam půjdu, takže tam něco ulovím. A jedna právě z těch věcí jsou tyhle vonné tyčinky, tenhle difuzer, který voní poslaným karamelu. Je tam ještě vůně pralinek.
A voní teda neskutečně, je to celkem sladká vůně, ale nakonec jsem usoudila, že to tam nemůžu nechat. A ještě jedna věc ze Zary, ze Zara Home. A to je věc, na kterou jsem koukala už loni. Nakonec jsem si ji nevzala. Koukala jsem na podobnou i třeba v Butlers a v H&M Home a tak. Letos jsem ji tam viděla znova, s tím, že jsem si říkala, až to uvidíte, tak pochopíte, že kdy jindy než na podzim bych se takovouhle věc mohla pořídit, protože tu danou věc, nebo to, co se dává dovnitř, tak používám i klidně několikrát denně. Takže já to jdu rozbalit a schválně zatím můžete přemýšlet, co to je. A je to teda tahle krásná nádobka na med. Takže jsem si dneska udělala radost takovouhle. Potom tady mám tašku z H&Mka, tam jsem si pořídila pyžamo, protože mi došlo, že většinu pyžam mám s krátkým rukávem a s krátkými nohavicema, respektive prostě s kraťasama. A teď, jak se ochlazuje, tak už prostě to není na tyhle ty sety. Takže jsem si tam pořídila jednak pyžamový set a pak taky pantofle. Já vám to ukážu, i když jsem to chtěla nechat do toho hlavu. Takhle vypadají ty pantofle, jsou strašně příjemný a nějaký takovýhle jsem chtěla, takže jsem ráda, že jsem sehnala. Viděla jsem teda ještě moc hezký právě v Zara Home, ale nakonec jsem se ještě zapomněla v tom H&Mku a tam jsem sehnala tyhle, který se mi líbil ještě o něco víc. Pak jsem se vybrala tuhle krásnou bílou příjemnou podprsenku, protože mi došlo, že žádnou bílou, čistě bílou nemám a objevila jsem ji tam, líbila se mi, tak jsem si ji vzala. No a tady už mám ten set, který je úplně boží. Jednoduchý, ale moc příjemný. V šedivý variantě mají tam ještě tmavě modrou a pak takovou růžovo-fialovou, takovou dopastelová trošku. Takže paní ta šedivá u mě zvítězila. A brala jsem si teda esko a je to takový jako waflový vzor, který mě se moc líbí, takže jsem si dneska udělala takovouhle radost, no. Tady teda ještě ty věci z CAčka, který už teď v tuhle chvíli můžete vidět u mě na Instagram a komplet všechno vám ukážu v tom haulu, který bude brzo, takže mám tady. Můžu prozradit, že tam mám jeden kabát, dva svetry, nějaký boty jedny a i nějaký doplňky, takže brzo vám to ukážu komplet. A pak tady mám ještě jeden balíček, který tady mám už nějakou dobu. Ale chtěla jsem to nechat na vlog, takže až teď to jdu s váma otevřít. A jak můžete vidět, tak je to balíček z Laše a je to podzimní kolekce. Takže si umíte představit, jak strašně moc se těším a jak moc jsem zvědavá. Tak, strašidelně krásná kolekce Laše Halloween 2023 je tu. A tady už se můžeme podívat, co máme uvnitř. Tak jdem na to. Teď bych vám přála tady být a cítit tu vůni, protože já to úplně miluju. A vidím, že tady máme teda koupelový bomby. Dvě dýničky. Druhá bomba, druhá dýnička. Tady teda scrub narty a ještě tady máme dýňovou masku. A to jsem zvědavá strašně moc. Vypadá uvnitř a přemýšlím, že si ji dneska zkusím dát. No úplně boží, těším se moc a moc děkuji. No, dostala jsem chuť na něco teplýho a sladkýho a napadlo mě zkusit udělat domácí knedlíky ve zdravější variantě. No a našla jsem si recept, dávám ho když tak do popisku, trošku jsem ho upravila podle ingrediencí surovin, co jsem měla doma. Nejsem třeba s tvarohem, ale s bílým jogurtem. Je tam jahodový protein místo vanilkovýho, takže trošku upravený je. Každopádně si myslím, že budou dobrý. Uvařili se a teď to jdu teda jenom dát na talíř a přidat k tomu ještě jogurt a nějaký ovoce, kakao. Takže dneska máme sladkou večeři. Tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are.